Světoznámá komedie Charlieova teta se v pátek 16. prosince objeví jako poslední letošní premiéra na prknech Městského divadla v Mostě. Jako režisér se představí Milan Schejbal. Hru anglického dramatika Brandona Thomase, která měla premiéru už v roce 1892, a zopakovat si tento titul se do Mostu vrací po neuvěřitelných 23 letech. Po těch 23 letech je to opravdu nostalgie. A protože to byla moje druhá inscenace, kterou jsem tady dělal. V roli lorda Baberlyho se představí Jiří Kraus, který má roli jakoby šitou na tělo. Téměř každý zná v této roli Lubomíra Lipského a o to může být pro herce těžší srovnání s touto legendou. Jiří Kraus už ale s podobnou situací zkušenost má. Já už jsem měl tuhle zkušenost u Sluhy dvou pánů, kde vše každý to srovnával s panem Donutilem. Tam jsme snad obstáli jako divadlo, tak snad obstojíme teď s Charlieovou tetou. Pro Jiřího Krause je tato spolupráce první větší zkušeností s režisérským matadorem, který v Mostě každoročně hostuje. Ono to je poprvé, co s ním dělám takhle velkou roli. Dělal jsem s ním moc krát, ale on je neskutečný divadelní praktik, ctí žánr, velice, velice krásná spolupráce. Má komediální talent a myslím si, že ho tady hodně uplatňuje. V roli plukovníka Česnyho se objeví i umělecký šéf Městského divadla Jiří Rumpík. Pro něj jsou chvilky, kdy se vrací na divadelní prkna návratem do konce 80. let, kdy do divadla přišel jako novopečený herec. To se mi taky stávalo, když jsem studoval. Ale nic, ochu, jsem s tebou naprosto spokojen. Zkoušky si udělal opravdu dobře. Já se zpravidla jednou až dvakrát do roka vždycky v nějaké komedii objevím. Je to pochopitelně jiný adrenalin a je to pochopitelně zase úplně jiná energie, kterou člověk tady získává. Premiéra Charlieovy tety je v pátek 16. prosince od 7:30 a několik lístků je stále k dispozici. Přehled repríz poslední premiéry tohoto roku najdete na webu Městského divadla Most.